Myšlenkou využít elektrickou energii k pohonu železničních vozidel se zabývali konstruktéři už v minulém století. První elektrický vlak vyjel v roce 1879 na průmyslové výstavě v Berlíně. Werner von Siemens předvedl svůj vláček na výstavě v rychlosti 7 km v hodině. To zkušební třífázový motorový vůz jeho firmy zvládl v roce 1903 v úseku Marienfelde-Zhossen u Berlína již 210 km za hodinu. V témže roce byla v našich zemích elektrifikována lokální trať z Tábora do Bechyně. O její vznik se zasloužil inženýr František Křižík. Jeden z původních elektrických vozů je dodnes na této trati zachován. Lokomotiva odebírala proud sběrači umístěnými na střeše vozu z trakčního vedení. Křižíkův systém se osvědčil. Jako základ slouží dodnes. Elektrická místní dráha Tábor Bechyně byla uvedena do provozu 1. června 1903. Provoz zahajovaly motorové vozy Ringhofer s elektrickou výzbrojí firmy Křižík. Napájení 2x700 stejnosměrných voltů bylo i s celým trakčním vedením vyměněno v roce 1938. Od té doby je trakční napětí 1500 volt stejnosměrných. Dnes je tato trať jediná v České republice s touto napájecí soustavou. První elektrická lokomotiva E225-0 stojí jako technická památka v lokomotivním depu Praha Střed. S lokomotivou E225-001, tehdy pod označením Wien 1, se Křižík zúčastnil v roce 1905 soutěže na vozidla Vídeňské městské dráhy. Dnes je lokomotiva v depozitáři Národního technického muzea v Chomutově. Dnes je elektrifikováno více než 3000 km našich tratí. Vzhledem k podstatným výhodám železničního elektrického provozu se elektrifikují další a další kilometry. Výstavbu pevných trakčních zařízení zajišťuje podnik Elektrizace železnic. Rezortní podnik Ministerstva dopravy Elektrizace železnic byl zřízen v roce 1954. Dnes je soukromou akciovou společností. Provoz a údržbu trakčních silnoproudých zařízení zajišťovaly u ČSD elektrouseky svými pracovišti, cechy. Dnes roli elektrouseků u správy železniční dopravní cesty hrají správy elektrotechniky a energetiky. Ve správě východní dráhy jsou elektrouseky v Košicích, v Popradu, ve Vrútkách, ve Zvolenu a v Bratislavě. Střední dráha řídí elektrouseky v Ostravě, v Olomouci a v Brně. Severozápadní dráha má elektrouseky v Hradci Králové, v Pardubicích, v Ústí nad Labem a v Praze. Jihozápadní dráha řídí elektrouseky v Plzni a v Českých Budějovicích. Hlavním posláním cechu trakčního vedení je údržba a potřebná rekonstrukce trakčního vedení. Každá opravna trakčního vedení udržuje přidělený úsek trakčního vedení a jeho součástí. Elektromontéři trakčního vedení vyjíždějí se svými montážními vozy na příkaz elektrodispečera nejen k náhlým haváriím, ale i k běžným opravám a rekonstrukcím. Elektromontéři trakčního vedení pravidelně kontrolují ve svém přiděleném úseku stav trakčního vedení. K tomu jim slouží především speciálně konstruovaný motorový vůz, který je vybaven řadou měřících pomůcek. Cech napájecích stanic zajišťuje provoz a údržbu napájecích stanic trakčního vedení. Činnost napájecích stanic je řízena z centrálního pracoviště elektrodispečinku. Elektrodispečeři jsou v neustálém telefonickém spojení s příslušnými napájecími stanicemi. Podle indikace skutečné situace rozhoduje elektrodispečer o manipulacích, které mají být provedeny v určené napájecí stanici. Manipulanti napájecích stanic provedou podle příkazu elektrodispečera příslušnou obsluhu zařízení. Ze svého pracoviště mohou například odpojovat jednotlivé trakční úseky, které jsou napájeny z jejich napájecí stanice. Cech
jejich silnoproudu má na starost údržbu ostatních elektrických zařízení. Udržují stav kabelového vedení a elektrického osvětlení drážních prostorů. Provádějí údržbu na zařízení v transformátorových stanicích. V neposlední řadě pečují o kvalitní stav náhradních zdrojů energie. Cech výroby operativně spolupracuje s ostatními cechy elektroúseku. Pracovníci cechu výroby se podílejí na výrobě, obnově a montáži nových elektrických zařízení. Součástí vybraných elektroúseků jsou speciální pracoviště, měřící střediska elektrotechniky. Nejdůležitější činností měřících středisek je pravidelné kontrolní měření stavu trakčního vedení. K diagnostice stavu trakčního vedení na elektrifikovaných tratích se používá speciálních měřících vozů. Řada citlivých přístrojů zprostředkuje za jízdy důležité informace o stavu trakčního vedení. Patří k ní i televizní obrazový přenos. Měřící střediska spolu s cechy trakčního vedení a silnoproudu zajišťují bezporuchový provoz elektrické trakce a napájení silnoproudných zařízení. Železniční síť ČSD je zhruba z 25% elektrifikována. Přibližně 2/3 elektrifikovaných tratí jsou napájeny stejnosměrným proudem o napětí 3000 V. Kladný pol tvoří trolejový vodič, záporný pol kolejnice. Asi 1/3 elektrického železničního provozu je napájena střídavým proudem o běžné frekvenci 50 Hz a o napětí 25 000 V. Oba systémy mají své výhody a také nevýhody. Výhodou stejnosměrného systému o napětí 3000 V byla až dosud poměrně jednoduchá konstrukce elektrické lokomotivy a jejich trakčních motorů. Při napájení trakčního vedení stejnosměrným proudem však dochází k velkým napěťovým ztrátám. Proto musí být podél trati zhruba každých 20 km vybudována jedna napájecí stanice. Napájecí stanice transformuje elektrické napětí na žádanou hodnotu 3000 V a navíc musí střídavý proud usměrnit na stejnosměrný. V trolejovém vedení střídavé trakce vznikají podstatně menší ztráty elektrické energie. Měděný trolejový vodič je přitom ve srovnání se stejnosměrným vedením tenčí a lehčí konstrukce. Napájecí stanice mohou být od sebe vzdáleny až 60 km. Elektrický proud pro trakční vedení pouze transformují na žádanou hodnotu 25 000 V. Podstatnou nevýhodou byla až dosud složitá konstrukce a vysoká cena elektrické lokomotivy. Současný progresivní rozvoj polovodičové techniky však posunul střídavou trakci na čelní pozici. Provoz elektrické trakce je z mnoha stránek ekonomicky velmi výhodný. Elektrizace tratí má značný celospolečenský význam. Elektrická trakce přispívá k čistotě životního prostředí. V dnešní České republice je elektrifikována přibližně 1/3 tratí, z toho více než polovina stejnosměrnou trakční soustavou. Do 30 let se však předpokládá přechod na trakční soustavu střídavou. Příště se podíváme k výrobci traťové techniky MTH v Rudky.